Davide, byli jsme svědky neskutečného zápasu. Sparta se dokázala do utkání vrátit v poslední 20 minutovce. Hádám správně, že i s tím bodem budete nespokojení? Tak spokojenost asi není to správné slovo, ale po tom průběhu asi milosrdnej pro nás ještě, protože Plzeň tam měla ještě v závěru nějaký šance, takže v takovémhle zápase 20 minut je málo. No. Já se říct, že jste tedy prohospodařili těch úvodních 70 minut? Jo. Plzeň byla agresivnější, důraznější v soubojích, měla druhý balony a byla dopředu nebezpečnější. Jsme si do té 50. 60. minuty nevytvořili žádnou golovku. Čím to bylo? Protože třeba ve středečním derby se Sláví jste na tom byli pohybově skvěle. Nemám to posoudit, tak můžu hodnotit sebe a nemůžu hodnotit ostatní, takže do tohohle bych se asi nepouštěl. Vy jste dal kontaktní branku okolo 70. minuty. Mířil jste vůbec na zadní tyč? No, tak byla to asi jediná možnost, kam to dát, no, takže se štěstím to tam zapadlo na zadní tyč a v tu chvíli jsem ještě věřil, že to bylo ještě relativně brzo, že bychom to ještě mohli otočit, ale nakonec ten bod je pro nás zlatý dneska. No. Dobře, díky. Já díky.